Ahoj, gravelmaník. Po celkem dlouhé době, asi 2 týdnech nebo 3, už ani nevím, zdravím opět z kola, z MTBčka. Jsme v Beskydech na Soláni s celou partou a jedeme zhruba 35-kilometrový okruh přes Soláň a tak dokola. Teď jsme akorát vyjeli, počasí hlásí dnešek pařák, jako už poslední dobou jsme si na něj zvykli. Sice tu trochu pofukuje, ale už tak je mi horko. Celý okruh má převýšení zhruba 1000 metrů, takže žádná hrůza. Všetci jedem na e-bajcích, jenom chudák David bude šlapat za svoje. Je to taková ostuda, by se dalo říct, že vlastně co s tady Spartou jezdíme už, já nevím, 3-4 roky na výlety kolmo, tak dneska jsme poprvé zavítali do Beskyd. Původně jsme chtěli jet na Trail of Life, což je lokalita u Velké nad Veličkou, Veselí nad Moravou. Tuším, že jsou to Javorníky, ale to jsme nakonec asi před týdnem odpískali, poněvadž jsme zjistili, že dnešek tam plánujou nějakou akci a my nemáme rádi masové akce nebo kde je moc lidí, tak jsme tam teda nejeli a zvolili jsme narychlo tady tuhle lokalitu. Teď pojedeme za chvíli po asfaltce, ale po čase se změní v lesní cestu a bude i nějaký ten terén. Naplánované to máme tak, že vlastně u vězního bodu je restauračka, takže vlastně jak to dojedem, tak si tam rovnou zajdem na oběd. Je to lepší varianta, než jít najít někde v půli cesty, páč. Pak se člověk přijí a už se mu nechce šlapat. A tady skončila asfaltka a už jedem po lesní, polní, trochu zpevněné cestě. Tak, máme před sebou první stoupání. Co jsem se díval do profilu, tak jsou ty stoupání tady celkem
dlouhé, třeba i klidně 4kilometrové. A doufejme, že to nebudou takové staky jak tady. Tak teď zase tady chvíli rovina. Teďka bychom právě měli sjíždět dolů směrem. Ježiš, no tady vám vás neřeknu kde, protože mě to vypadlo. Je tam vodní nádrž, takže vám to řeknu asi až budem tam a mrknu do mapy. Já jsem tady tyto místnopistná označení úplně mimo. Vždycky se na to podívám, pak to zapomenu a pak to tak dopadá. Tak, teď vyjíždíme z lesa na louku. Mělo by se to tu trochu otevřít, takže snad budou i nějaké výhledy. A stále jsme na hřebeni. Jestli při sjezdech slyšíte nějaké trncání, rachocení, tak vězte, že to je má nová termoláhev, která je kovová a mlátí orám na nerovnostech. Takže jsem zjistil, že na MTBčko to moc vhodné není. Spíš na gravela, s kterými jezdím, takové kamenité terény. Pokud jdu tady po takové pěkně vyhlazené cestě, tak je to v pohodě. Ale jak přibyde víc šutrů nebo kořínků, tak je to neskutečný randál. Jinak jsem s ní jako spokojen, je to flaška od Camelbacku, 750 ml. Inzerují, že v ní nápoj zůstane studený 28 hodin, teplý 12. Mám odzkoušený ten studený a můžu říct, že 24 hodin není problém. Takže na ty moje výšťky celodenní je to úplně v pohodě. Nemusím se rozčilovat ke konci výšťky s nechutně teplou vodou. Já si říkáte, to by vydrží celý bidon 3 litrů na celý den. Ano, vydrží. Já totiž strašně málo piju. Tak, teď tu jezdíme nahoru dolů. Teď jsme na rozcestníku Pálenice. Teďka my jsme právě měli postupně nějak set dolů do údolí a Horní Bečva je ta nádrž, jsem si vzpomněl. No a tak ten nádrž v Horní Bečvě a pak my jsme si to měli znovu vyšlapat nazpátek. Trasu jsme protínali, takže se na tom jednom místě, na tom předchozím rozcestníku ještě setkáme. Ale je tu nádherně, co vám budu povídat. Sice je trochu takový opar v dáli, takže nejsou úplně čisté, ostré výhledy. Třeba jak to bylo, myslím, že to má té ploštině. Po tom dešti, jak se to tam dělalo hezky, ale nevadí. Hlavně, že neprší a není zima. Cesty jsou zatím spíš takové kamenité, takže asi terén ne pro každého. Taky nemám moc v lásce, jezdím na nich opatrněji, ale sjet se to dá. Neplaším, jezdím si svým tempem, když mě teď zase Jirka dojíždí.
Dobré, akorát si nemůžu zvyknout na to řazení, víš. Pak jsem si s Davidem vyměnil kolo. Mám trošku nižší posed, protože David je menší, tak má sedátko níž, takže mám pokrčené nohy. Nechci mu to štelovat, ale musím říct, že to je rozdíl oproti tomu e-bajku. Nejsou zvyklí na řazení, mají tenčí pláště, takže na tom nemám takovou jistotu, jak na těch svojich 2,5, nebo kolikátky tam mám, jsou 2,4, ale dobré, teď budu nejspíš dýchat jak parní lokomotíva, ale nějak to vyjedu. Ale pán na e-bajku se mi směje. Ne. To jsou mrchy. A David už asi nemůže, takže chce přehodit kolo. Ne, v pohodě, líbí. Ocenil jsem tady ty gripy, tady ty položky. Tak jsme sjeli do Horní Bečvy
přehradě. Já jsem udělal jenom jednu fotku a vracíme se nazpátek na hřeben. Takže co jsme sjeli, jdeme teď nahoru, zatím po asfaltu. Ještě nám zbývá 3,5 km stoupání, nějakých 292 výškových. Tak snad to nějak přežijem. Teď jedem po asfaltu, ale jestli si dobře pamatuju z mapy, tak asfalt by měl plynule přejít lesní cestu. Pak jsme blbě odbočili, neměli jsme jet po té asfaltce, ale v tom ohybu jsme měli pokračovat rovně a jak jsem říkal, už je tady taková zpevněná lesní polní cesta, což je dobré, ale co dobré není, je to, že to nejprudší stoupání nás bude čekat už v terénu, takže snad to nebude nějak moc kamenité, aby se to dá v pohodě vyjet. Uvidíme, to bude ještě asi sranda. Dostanu od kluků co proto, protože jestli se ta cesta ještě víc zúží a neprůjezdní, tak budou nadšení a aspoň bude nějaká sranda. Já to tady taky vidím nějak doprava, ale jak nevím přesně. Tak, teď jsme vytlačili úplně nechutný krpál. Se nedalo jít ani pomalu pěšky, natož na kole. A navíc ještě ty e-bajky. No děs. To jsem netočil, poněvadž to fakt nešlo. Máme 1 hodinu a ještě 20 km před sebou, což značí, že jsme tuhle ujeli 13 kilometrů. Teď si užijeme konečně normální cestu, protože to byl fakt Mordor. Jsme se právě nediskutovali s klukama, co bylo lepší, jestli to tahat nahoru nebo tahat dolů, že ani dolů by to nešlo sjet. Ale to je riziko, když plánujete trasu a neznáte místní podmínky. Ale máme to za sebou, aspoň máme nějaké zážitky, budeme na to vzpomínat a nějaký ten extrém na každé výšce nesmí chybět. Tak jsme po odpočinku, dali jsme si bezinkovou limonádu. Chtěl jsem ochucené pivo, to neměli, tak jsem chtěl malinovku, to taky neměli, tak jsem si musel dát bezinku. Stále máme 19 km před sebou, čas je neúprosný, je 1:30, takže snad se do tmy vrátíme domů. Davida straší nějakým krpálem, tak doufám, že to nebude něco podobného, jak jsme táhli a mu šlapali teďka. Tak, je nějaký výjezd opět. Tak je to celkem prudké, ale aspoň je to na normální cestě.
A tady máme krávu. Ahoj krávo, je pěkně blízko. Tak, teď trasa z lesní cesty odbočila na takovou lesní pěšinku. Dalo by se říct i takový trailík. Dvojčata. No, dobrý. Tak jsme sjeli dolů do Slance. Teď tu máme takový krátký přejezd po asfaltové cestě, ale za chvíli se z ní odpojíme a opět šupneme do lesa. Teď jsme jeli víc dolů než nahoru, ale teď před náma je další stoupání. Hned vám řeknu, jak bude dlouhé, pokud vás to zajímá. Tak, začátek stoupání, 13,5 kilometru. To si dělá prdel. A ještě 585 metrů nám zbývá vystoupat. Jako to ne. No fuj. Což by znamenalo, že těch 500 výškových, že to bude poslední stoupání, poněvadž teďka máme 581. A to si pamatuju, tak mapy ukazovaly kolem 1000, no přesnice něco přes 1000, takže to by tak odpovídalo. A i těch 13 km do cíle by odpovídalo. Takže teďka to oznámím klukům, ty budou rádi. Jsme v lese, na lesní asfaltce. Stoupáme stále do kopce. Ještě nám zbývá 11,5 kilometru. Teď přede mnou je další červený úsek.
Jsou nádherné vyhlídky. David se zatím drží, je dobrý, stále šlape. Začíná zlobit haska. Připisoval bych to málo namaštěnému řetězu. Vlastně jak jezdíme furt dneska po těch prašných cestách, tak se nejspíš zanesl a blbne to. Takže jak přijedem dom, očistit, namazat a spát. Skončila nám pohoda. Z asfaltky se stala lesní cesta, takže to bude už trošku náročnější. Tady za mnou jsou nádherné výhledy, takže se otočíme a podíváme se na tu nádheru. Tady Beskydy v celé své kráse. Tak já už to otáčím, aby to zase nemusel znovu šlapat. Tak, má obava z minulého vstupu nebyla tak oprávněná zcela. Vlastně tím také jsme se jenom dostali na hřeben a tady už to je jenom takové vrtky nahoru dolů po hřebení, takže žádná divočina, žádné extrémy, je to taková pěkná šatorinová cesta, takže snad už to zvládneme. Po pravé straně jsou nádherné výhledy, ale asi nemá cenu je vám ukazovat, poněvadž protější kopce jsou v oparu. Na levé straně je to lepší, ale ty pravé škoda, no, protože si myslím, že tím směrem by možná za dobré viditelnosti byla vidět i Lysá hora, ale abych pravdu řekl, já se tady v těch hřebenech nevyznám, takže vám nemůžu popsat, co je co za kopec. Tady přijíždíme jakési usedlosti, pravé valašské dřevěnice, jako co vám budu povídat, je tu nádherně. Jo. Co mě celkem překvapilo, tak je tu místy celkem dost písčitá půda, na kterou jsou zvyklí spíš z Jižní Moravy, ale ne tady z Valašska. Zajímavé. Tak, tu máme další kopeček. Myslím, že toto je poslední z těch prudších. Tak, 7 kiláků do cíle. To se někde takový rozbrutálnější stoupák, kamenitý. Ale šlo to. Víc už toho mají dost, je celkem taky. Je to sice blbých 35 kilometrů a nějakých 1000 převýšení, ale je to celkem mrkačka, že ty terény byly místama celkem náročné, ale byly to vždycky jenom úseky, jo, byly třeba úseky, jak jsou teďka, jenom takové desní cesty, jsem tam nějaký kamínek, což je úplně v pohodě, ale někdy to byl fakt, protože to byl šutr na šutru, ještě uvolněné, nebo kořeny, jak ve sjezdu nebo ve výjezdu, ale nic, co by se nedalo zvládnout. Jo, nadávali jsme, ale zpětně na to člověk vždycky vzpomíná, jako dalo by se říct dobrém. Jsou to vlastně ty zážitky. Jak jsme třeba s Davidem vzpomínali na naše dávné výlety, co se nám přihodilo a nepřihodilo. Je to fajn. A navíc tady v takové nádherné přírodě, která tady na Valašsku je, tak nám to tady ty nepříjemné úseky cesty
dalo by se říct, i kompenzuje. A toto musím natočit, nádhera. Cesta obrostlá takovou vysokou trávou. Dostáváme se do finiše. Teď jsme dostali od protijedoucích upozornění, že tady na cestě budou někde nějaké skokánky a rigoly. Jestli máme držet víc zleva, tak uvidíme, co nás čeká. Ptali jsme se Davida, jestli je bude přeskakovat, tak říkal, že dneska ne, tak škoda, měli bychom aspoň nějaký akční materiál. Krom toho hýrkového pádu. Jo, to jsou asi oni. Tady si nebudu hrát na hrdinu a sejdu to. Tak, blížíme se ke konci dnešní trasy a dnešního výletu. Máme za sebou 33 km, nastoupaných zatím nějakých 1130 metrů. Zvládli jsme to pomalu, ale na pohodu, nikam jsme se nehnali. Máme 5 hodin. Takže nám to fakt trvalo dlouho. Trasa byla bombovní. Okolní příroda jako super. Snad tak nádhernou jsme ještě nikde neviděli na našich výletech. No, kopce jsou zkrátka kopce. No a s povrchem už to bylo horší. Ne, že by mě jako vadil terén, to ne, ale místem ty úseky byly fakt náročné, ať už byly z kopce nebo do kopce. Teď ještě na závěr takové endurko. Paráda. Počasí nám vyšlo, ku podivu jsme nezmokli, jak bývá při našich výletech
zvykem. Ani to horko nebylo nějak ubíjející. Za A pofukuje a za B přece jenom tady v těch horách je o pár stupňů méně než u nás ve Zlíně, který je o 600 výškových metrů níž. Takže paráda. Já jsem spokojený, Lukáš byl taky. A myslím si, že nakonec všichni jsme byli spokojení. Takže tímto bych to uzavřel. Nebudu to dál zdržovat. Nezapomeňte, že na kole je krásně a zas z kola někdy příště. Čau.